která, pokud už ten oblouk nemají, vlastně začlí před tou vlnou, taky schodí dolů. Tak určitě i na tohle místo se teď bude soustředit Michaela Šifrinová, třetí žena včerejšího závodu. Ztratila 800. Ale překvapivě je právě velmi dobře pohlídané. Stáhli v tom závěrečném úseku. Michaela Šifrinová útočí na průběžně nejrychlejší čas a je v cíli 1.06.51. Nový nejrychlejší čas prvního kola. Laru Gutovou Behramiovou poráží o 24 setin sekundy. Tím se pochopitelně i zvyšuje odstup Brignonové a Grenierové od čela závodu. Obě už jsou na ztrátě přes jednu celou sekundu. Ale i od Američanky mi to přišlo takové, řekněme, kontrolované. Ono to může trochu